Při konstrukci tohoto zařízení jsme se drželi následujících kritérií. Museli jsme dodržet pravidla a normy pro konstruování lyžařských vleků, neboť toto zařízení spadá pod dikci lyžařských vleků. Snažili jsme se o co nejjednodušší uspořádání a modulární uspořádání tohoto zařízení. Nejdůležitějším konstrukčním prvkem tohoto zařízení jsou sloupy. Na tyto sloupy jsou kladeny velké výrobní nároky z hlediska především svarů. Svary musí být prováděny dle VPS technologických postupů. Musí být prováděny rentgenové zkoušky na tomto zařízení. Zařízení je krytožárovým zinkem, galvanickým zinkem a komaxitovým povrchem. Pro pohyb hlavního hnacího lana využíváme litinové kladky. Tyto litinové kladky jsou osazeny gumovým vyložením, což snižuje výrazně opotřebení hlavního hnacího lana, snižuje hlučnost tohoto zařízení. Velmi důležitým prvkem, který je zde nutno zmínit, je siloměrový prvek. Díky tomuto prvku jsme schopni kontrolovat kontinuálně napnutí hlavního napínacího lana, tím neustále hlídat bezpečnost tohoto lana. Zároveň konstrukcí siloměrového prvku dochází ke snížení rázu do hlavního lana a tím ke zvyšování jeho životnosti.